Devátý ročník soutěže Můj první milion zná své vítěze. Unikátní plánovač sledující osobní rozvoj, chytrý e-mail pro firmy, ale i krejčovství vyrábějící šaty ve stylu 30. až 50. let. To byly nejúspěšnější projekty hlavní kategorie pro vysokoškoláky a veřejnost. V podstatě se dá říct, že vychováváme tradičně každoročně nové generace podnikatelů a to poslání celého podnikatelského inovačního centra je v podstatě ve Zlíně vyrábět znovu podnikatele a pomáhat všem lidem, kteří se o podnikání zajímají, v tom, aby se o tom dozvěděli co nejvíc informací, navázali nové kontakty, bylo jim porazeno, bylo jim pomoženo a prostě ti, co chtějí a otevřou pusu, ti budou nakrmeni, těm bude pomoženo. Pomoc při prvních krocích v podnikání se dostane i Jiřímu a Janovi, studentům vysoké školy, kteří s projektem Dolar dosáhli nejvyšší příčky. Dolar není diář, i když na první pohled tak působí. Jeho cílem je rozvinout osobnost každého člověka, který si jde za svým cílem. Nápad se zrodil z vlastních potřeb, protože jsme měli spoustu projektů a aktivit, které bylo potřeba řídit. A klasické elektronické diáře a kalendáře třeba v mém případě absolutně nefungovaly, protože mě nebavilo nastavovat spoustu těch funkcí a tak dále. A pořád ten papír je nejefektivnější formou. Člověk může začít kdykoliv, protože to je celá ta myšlenka žít své sny, což je to, co chceme, aby lidé věděli, aby na sobě pracovali, aby si opravdu šli za těmi sny, bez ohledu na to, co to je. A s Dolarem můžete začít kdykoliv. Není to prostě diář, který začne 1.1. a končí 31.12., ale s Dolarem můžete začít zítra a nestratíte ani den. Dolar je tedy neodmyslitelnou součástí každého, kdo chce zvládnout nejen time management, ale rozvíjet se a neustále posilovat svou motivaci. Cílem tvůrců je naplnit sny největšího počtu lidí a rozšířit tak své pole působnosti i na zahraniční trh.